Tak, co to bude? Mladej! Dejte mu guláš. Maďarský guláš, přijde přijít. No, Košt Jaroslav, 25 let. Údržbář svobodný. A ne, ne, zpět, 6. měl svatbu. Bezdětný, pracovní výsledky dobré, pije s mírou, žádné záporné hlášení, počet závazků 2, 6, 7, 8, kladně zapojen. Všem, jak říkám, ten Karel Holátko by byl lepší. A vaše přání? Já to nechám jako obvykle na vás. Spolehněte se. Kaloun Josef, ročník 1938, mistr, jeden z těch výborných, tady mám nějaká uznání, to nemůžu přečíst. Při zaměstnání si dodělal školu, no ale jakou to taky nemůžu přečíst. Ale znám ho osobně, je na něho vyloženě spolech, pracovní výsledky velice dobré. A ty má Holátko taky. A kdybyste měl málo, tak si ještě přijďte. Děkuji. Prosím. Dvojku. Ale prosím vás, místo toho bramborového knedlíku bych chtěl obyčejný a místo ano. Špenátu, by vám to nedělalo potíže, zelný salát. Ano. Kozera Bedřich, to je v podstatě taková živá kronika veletrhu, inženýr, kapacita. No, má tady ale jeden škralov. Byl přistižen, jak chytá ryby v době hájení, navíc v trdle, notabene na zakázanou návnadu a ještě k tomu bez rybářského lístku. Stále si myslím, jestli by nebyl lepší ten Holátko. I vám to nebude vadit, dala jsem vám místo kávy čaj. Ale děkuji, zrovna tak jsem si to představoval, ale již jsem si netroufal. Dobrou chuť. Dobrou. Je, to je horko. Moje. Soudruzi Košt, Kaloun a Kozdera nechce dostavit do tiskového střediska. Opakuj. Soudruzi Košt, Kaloun a Kozdera nechce dostavit soudruhu Strnadu. Ten rozhlas je tady strašně špatně slyšet, nezdá se ti bylo? A oni nesouhlasili? Teda Pepo, kam ty na ty kytky chodíš? Pomáhám tetičce na zahrádce. No, podívejte se. Propagace veletrhu, víte, to je pro nás velice důležitá věc. Protože v tisku, víte, rozumíte, tak si samozřejmě, no, tisk byl pro nás vždycky velice důležitý partner. No, prosím. Ale jak to tak vypadá, tak se jich nedočkáme. Alenko, ano. Prosím vás, skočte pro ně osobně. Ano, řekněte, že na ně čeká redaktor Polák, ano? Novák. Prosím? Novák. Novák, nenechte se umluvit. No, zatím tedy přivedla každého. To rád věřím. Podívejte se, kdybyste chtěl toho Holátka, ten by tady byl na to tata. Loni se nám fantasticky osvědčil. No, já vám věřím, víte, ale já bych potřeboval někoho, s kým ještě v novinách nikdy nic nebylo. Ano, ano, tedy ten Holátko, ten by vám diktoval přímo do stroje. No, právě proto. Já bych prostě chtěl objevit takovou nějakou správnou partu, víte, ano, které ještě nikdo nic nenapsal. A udělat s nimi rozhovor nejenom o veletrhu a o práci, ale prostě o všem, třeba o jejich rodině. Nezapomeňte na exponáty. Například Holátko, ten je má tedy v malíčku. No, právě. Já bych potřeboval prostě docela obyčejné lidi, něco úplně všedního a tím přirozeně zajímavé. Ano, ano. Tak jsem nepochodila. Moc se omlouvají, ale bohužel teď nemůžou. Ale za chvilku tu bude soudruh Holátko. Nechala jsem mu vzkaz. No, záliby každý rok jiná. Tak letos je to například tenhle ten Walter. Loni jsme zase dali práci dohromady starou lokomotivu. Prosím vás, podejte mi 17. Prosím. Děkuju vám. A proč to všechno děláte? No tak asi proto, že se tady na tom veletrhu setkáváme stále s tím nejmodernějším, nejatraktivnějším, nejreprezentativnějším, tak to chce občas vyrovnat hladinu, víte? No,
Náš řezník taky, když zavře krám, tak si vždycky zajde vedle do cukrárny na šodo a na věnečky. On ten moderní svět, hold, člověku někdy, promiňte, já vám do toho nechci kopnout, přeroste přes hlavu. No jo. Ale... Ne. Každý rok sem přijíždí jeden Holanďan. Jo, vždycky si koupí litr mlíka, nechá ho skysnout, no pan na to kouká jako na zázrak. Počkejte, tomu nerozumím. No tak, to je jednoduchý, oni už to tam trošku s tou modernizací přehnali. Do mlíka můžete lít ocet a ono pořád vypadá jako český. No, nebo si vemte ty přenosný bulharský vodárny. Myslím ty přenosný bulharský vodárny. Každý rok to mají víc vyšáhaný, to je no fakt. Jo, perfektní ambaláž, malej technický zázrak, já na ně vydržím koukat hodiny. Ale stejně vám řeknu, že nejlepší voda je u mé maminky, když si ji můžu sám napumpovat starou Zigmundkou. No tak si tady tak trochu odpočineme, víte? A kde scháníte náhradní součástky? Na ty máte šroubovák někdo? Počkej, moment. Jo, tady. Součástky? No jak kdy? No například tahle ta božka, tedy magnetka Bosch, to jsme nemohli sehnat. Já nevím jak dlouho, tak jsme se nenápadně zmíjili jednomu americkýmu zástupci Fandanauta. Jo, rozehrál druhý den všechny telefony. Moment. Ještě jednou. Rozehrál druhý den všechny telefony, to víte, pro Američana neexistuje, že by něco nešlo. Volal Paříž, Marseille, Bordeaux. No, spojovala ho naše telefonistka Helenka. A druhý den jsme to měli, no. Jo. A pak tu bočku přivezl její brácha z Hodonína. Klepni do toho trochu. No, dobrý. Poznáte desítku klíč, podejte mi, prosím vás. Klepni do toho trošku. No. Prostě to trošku zamrzlý, nebo děkuju. Co to je. Víte, veletrh, to je jedna velká rodina. A poslední otázka, co tomu říká vaše rodina? Moment, čemu? No... Že tady takhle po práci trávíte čas. Aha. Naše rodina... No rodina, víte, rodina, to je složitý mechanismus. To je mašinka, jako každá, co jich tady na veletrhu vidíte. No. Víte, ona každá mašinka má svoje mouchy, že? Zádrhele, jak se říká, chybičky, jenomže když se otevřou brány veletrhu, tak to všecko musí, co? Klapat. No, tak, no vidíš. No a přesně jako ty mašinky. Přesně na setinu a na doraz musí fungovat, no rodina. A to dá léta piplavé práce, mladíku, ovšem my máme svý rodiny vydumaný, vypiplaný. Poslyšte, ale teď mě napadlo, zeptejte se toho tam dole, ten teprve začíná. Ten je teď tak teprve u ruchadla. Tak vám děkuju vám moc krát. Ráde se, staro, jste mi pomohli, děkuju. Já vás umažu. To nevadí, děkuju. Naschledanou. Mějte se hezky. A zastavte se, přijďte zase. Pozdravujte v redakci. Naschledanou. Tak pánové, u ruchadla, jo? Tak já vám něco řeknu. Já vás s Martičkou strčím do kapsy s těma vašima fungujícíma rodinama, protože já jsem si Martičku vyšteloval dávno před svatbou. Vládko, vylez, už je pryč. Jo, no. Jo, už to mě dali. Kluci, ale jinak to bylo výborný, fakt, děkuju. Jen jste měli víc zdůraznit o export a kvalitu, ale... Bylo to dobrý, fakt. Tak letos budete přes ty novináře, víš. Moment. No ne, příští rok to zase přehodíme na bordovou partu. To, ty novináře si musíme podělit, to by člověk opravdu nic neudělal. Počkej, Vládko, počkej, o to vůbec přece nejde. Slyšel jsi Jardova velká slova, co? Hele, neměl jsem slyšet. Ale podívejte se, co jsem řekl, zatím si samozřejmě stojím při vší úctě k vám, pánové. Protože... Martička, jo, je jenom jedna, jediná, tam mě čte myšlenky z očí. Je to holubička, no. Bedřichu, je to vůbec možný? Kamarád, ženáč a takhle veřejně cvokatět. Dokázat vám to nemůžu, ale... No, vím svý. No, můžeš. Můžeš nám to dokázat. No, poslechni staršího kamaráda. Jsme na veletrhu, ne? A na veletrhu, když několik firem vystavuje stejný exponát, tak co? No? Tak co? No, tak co, no. Tak je podrobují zkouškám za snížených podmínek, aby se ukázali přednosti toho, kterého, protože
Každá firma je přesvědčená, že ten... Stačí, Holátko. Tak, jak jsme dnes byli? Je, kluci, prima. Fakt, kamarádi, no chlapi, jak se patří, a já vám strašně děkuju. My jsme rádi, že nás zveš. No, co, počkej. No, protože my musíme dnes projednat jednu velice důležitou věc, aby totiž na příště Jarda lépe vážil slova o tak posvátné věci, jako je rodina. A kam by čekl zlovek? How do you find our city? Do you find it nice? Yes, I find it very pleasant city. I would like to know something about the origin of the name. About the origin? You know, the scientists say that brick limits mountains, brings it to fortify and drew the mud. Yes, I've heard something about the castle. Can you tell me something about it? Because when I was in Vienna, I was told Naše milované manželky postupně postavíme do tří nenadálých situací. Podle toho, jak tyto situace zvládnou, budou hodnoceny známkami vynikající, dobře, neprospěla. Výsledky hodnocení nesmí být nikde zveřejněny, Holátko. Tak, chybí už podpis svědka. Tak, podepíš, zaplať a jsi volný. No jo, ale co když z toho vzniknou pro vás nějaký konflikty nebo něco? Dobře, na příští čtvrtek máme hlášený další novinář. Ne, tak to je pořád. Kluci, hlavně ten export a kvalitu, to měl vždycky tiskový radost. Když jsem o tom mluvil, nezapomeň. Tak, losujem. Počkej, Pepo, Pepo, není... Páň, pořadí číslo dvě. Záletník. Levou, ne? Pořadí číslo tři bude u nás bydlet. No, takže... Pořadí číslo jedna. Vlám. Teda to bych nepřál ani sám, i když já bych to se svou Božkou zvládl na jedničku. No, ale já se jenom těším, jak Martička, holubička tvoje, co ti čte myšlenky z očí, jak se pěkně zapotí, až mi se tam navezeme. No ne, počkej, ale máš zase štěstí a Roušku, že jdeš jako první, aspoň se nám nebudeš tak dlouho trápit. Zkrátka, příští pátek, přesně o půlnoci, klepeme společně u Jardy. Tak, no. Detaily pak dohodneme. Samozřejmě. Na kluci, o půlnoci, jo? Mm-hmm. No, ale víte... Martička chodí tak dost brzo spát. No tak to právě proto nás chodí, bude holubička už trošku vyspinkaná, ne až na pochodu jeme. No počkej, jestli nechceš Jaroušku, nemusíš. Galileo taky odvolal a historie mu to nezazlívá. Dobře, v pátek. O půlnoci. Tak. Přezujte se, jo. Když je někdo v náladě, tak se nepřezouvá, ne? Správně. A kam šlápne fláma? Tam 7 let tráva neroz. No, vymetli jsme spoustu hospod, jako? A kytka musí podle toho vypadat, ne? Co ti počkej, nech to, co je? Jakože jsem svůj někde zapomněl a vím, jen tady čím smeknout. Podívej se. To není k smíchu. Podívej se, tenhle má Martička nejraději. Až ona mě uvidí, tak se jí dokonale zprotiví. Moment. A co jako jsme oslavovali? Já myslím jenom tak. To žádná ženská ještě nezažila oslavovat jenom tak. A, dobrý. A pak jsme šli jako kolem Olympu, dostali jsme chuť na guláš, jenomže už zavírali, tak jsme se jako zastavili tady, jo? To počkej, co zastavili? Jarda nás pozval, že bude mít Martička radost. Jdeme, jo. A kamení, a kamení, a kamení tam. Vedle bydlí domovník. Ticho, Erasimova, tady, ta z osobního, přezeď. Taky budeš mít smutnou, Pepo, spousta lidí má smutnou, pláč jako. Martičko, já jsem ti přivedl kamarády dva. Jarošku, bus. Ahoj. Cizí. Já jsem ráda, že jste k nám přišli. Zrovna dneska jsem si říkala, co že jste to za lidi. Oni nám osvědčí svatbu a už se ani neukážou. Pepičku.
Vám to se sluší. Martičko, my jsme dneska oslavovali. A jenom tak, to je pro vás. Děkuju, to je pěkná. Moc. Já jí mám dneska smutnou. Jak já jí mám smutnou. Tak si zaspíváme, ne? La, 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 la. Erazimová. A ti jsou v Krkonoši. A kusom si frajárečku zamiloval. Ako piju malé reček vymaloval. Oči černé, bílá líčka. Ako piju. Já jsem ale hostitelka, že... Já si zpívám a vy hlady sotva koukáte. No nic, moment. Já mám v ledničce výborný guláš. Vinařský. Jaroušku, prosím tě, otevři to, ano? No jistě, jistě, Horvičko. Hned to bude. Oči černé, bílá líčka. Pepo, udělej honem nějakou ostudu, co? Jaroušku, nekruť pořád s tím bytem. Rozbít. To chce něco rozbít. Třeba tady to rozbít. Ne, ne, kluci, to ne. To ne. Tohle, jo. To je od chýně. Jaroušku, pořád mi tím bytem kroutíš. A... Stalo se něco. Odešel. Náš Pepa odešel, on vždycky ví, kdy má odejít. Chudák. Jaroušku, prosím tě, dej o talíř míň, ano? Ne, to není třeba. Tak špatný to zase se mnou není, ale s tou slečnou je to napováženou. Pepo, a nestalo se vám nic? Ne, v pořádku, ale holka ztratila hlavu. Aha, se mnou vždycky každá holka ztratí hlavu. Hlavně, že vám se nic nestalo. A moc se omlouvám. Oh, ne, to nevadí. Maminka bude mít radost, že nám může koupit další. No, tak. Moment! Já to podleju, aby to mělo grunt. No. Tak co teď? Já nevím, no, už to snad jenom tady zapálit. Prosím tě, Martička, ta by měla snad radost i z ohýnku. Já si myslím, Pepo, že Martě napíšeme dobrou a jdeme. Moment. No. Moment. Jakou dobrou? Jakou dobrou? Snad počkáme, až to bude na výbornou, ne? Kluci, trochu mě z toho podbuláše zůstalo, takže abychom neseděli na suchu. Na zdraví. Na zdraví. Počkej, máš tole vůz. Ale... Cože? Vy jste jeli vozem? Tlačili. Tlačili a tlačit se může. Ale domů půjdete pěšky. No, ne, ne, v žádném případě. My pěkně si vysistří, zlívíme a pojedem. Na zdraví. Na zdraví. Vám nechutná? Jako proč? Jaroušku, prosím tě... Tam ve sklepě je demižon od maminky. Ne, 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 nikam nechoď, seď. Jste jednou mladé manželství, nesmíme vás zdržovat. Pojďte, podleme, jdeme na to. Vy byste se totiž na nás zrobilo. Vy byste se na nás moc zrobilo. Kdepak, ale kdepak. Ovšem v takovémhle stavu vás za volant nepustím. Zůstanete hezky tady. Pánové, káva se podává. Dostal. Díky, Jaroušku. Prosím. Děkuju. Teda, každá zábava něco stojí, ale tahle ta stála trošku moc. Mně to povídej. Já jsem tam dole usnul s matkou v kuse. Já myslel, že to chrastí diferencia. Ale kluci, ale za chvilku budete jak rybičky. V rosolu. S petrželkou v hubě. Koníček je koníček, ale... Já nevím, já jdu do postele, na mě toho bylo trošku moc. Ano, ano.
Ten likvidační doklad vám pošlu. No jistě. Samozřejmě. Ne, nic se nestalo. Naschledanou. Holky, já vám to všechno vysvětlím. A, nová manželka. Tak co? Ještě vám to klape? No jasně. Dáš si kafe? Ne, děkuji. A co takhle něco placatýho z tajných fondů, jo? No tak to bych si lízla. Holky, vy si tady žijete. No ale prosím tě, to je jenom desetiminutovka. Cože? Desetiminutovka. Desetiminutovka. Jo, deseti. Minutovka, tam. Ahoj, ahoj, ahoj. Dobrý, není to špatný. Tak co, Jaroušek taky do rána opravoval bezpečnostní zařízení? Oni totiž pracují i pod tmě, víš? No, víte, ona je to taky trochu moje vina. My jsme se jaksi rozšopli. Vidíš to? Tohle ten chlap, darmo mluvit. No, oni tam byli totiž všichni tři, víte? Ale mně se to taky nezdá, protože Jardovi vypadlo z bundy tohle. Podívej. Ukáž. Počkej. Číslo 1, heslo Flám. Co to je? No, to by mě taky zajímalo. Holky, to je Bedřichovo písmo. Dej to sem. No, tak to vypadá na sásku. To se mně nelíbí. Ale jaká sáska, prosím tě? No jaká, třeba prověřit kvality mladého manželství. No? Ty myslíš, že by byli domluveni? No co já vím. No mně se to taky nezdálo, protože dělali jako, že jsou opilí. A to snad ne. No ale to je blbost, proč by to dělali? Já nevím, já nic netvrdím, ale když Pepík nepřišel v noci domů, tak zatímhle něco bude. Mají něco za lubem. To by mohli zkusit padnout k nám v noci do bytu, já bych hnala. Ale počkej, ty seš hned. Co takhle chovat se roztomile? No jo, ale jak roztomile? No, prostě chovat se jako ideální manželka, která všechny spletité situace vyřeší. Ano, určitě. A potom se mi stane zbytu holubník navždycky. No tak dobře, jak chcete, ale pokud mě přijde nějaký anonym nebo telefon, já to budu brát jako hru. Holky, za 5 minut musím poznat, na čem jsem. No jasně. Dobrý den, dámy. Ale, co pak? Ženský sněm? Abyste se nám tady nesemancipovali. Hele, to je to Jirko, no? Ano, děkuju. Jo, Karličku. Karličku, nevíte, co je tohleto? To je nějaká loterie, ne? Snad sázka, ne? A jo, já už vím. To je s tombolí. Na medeže. Tak to je pro Jirku, jo? No. Martičce píšeme jedničku a myslím, že o tom nemusíme dál mluvit. No, samozřejmě o Martičce ne, ale ještě je tady Věruška a Boženka. Podívej, Jaroušku, uznávám, že jsi měl částečně pravdu. Částečně, no pohanové, ale... Naše generace to má lehčí, samé knížky o vztazích, předmanželská výchova. Poradný, manželská postel, to je dneska vědecká základna. Je to sice vyhnané práškama, no ale myslím. No vyšlo ti to, no vyšlo, náhodou. Já to na vojně taky náhodou dotáhl až na svobodníka. Naše milované manželky, ano, postupně postavíme do tří nenadálých situací. Podle toho, jak tyto situace zvládnou a tak dále. Pánové, tak v této smlouvě svědkem holátkem podepsané je taky řeč o Věrušce a Božence. No tak, tak počkej, Jaroušku. Ty si myslíš, že by Boženka nebo Věruška neobstály v tak triviálních situacích? Ale já věřím, že by obstály. No. Ale mě jde o princip, jak ty vaše rodinné stroje by se zachovaly v těchto triviálních situacích. Tak jemu jde o princip. No, princip, no, tak car papíru je ti milejší, co ano. slovo kamarádů, to nestačí. Ano. Ne, Pepo, to je smlouva jako ta pracovní. Ale co takhle? Heslo číslo 2. Nevěra, Pepo. No co, no? Tak náhodou, já jsem měl lásku. Janínka se jmenovala, rozkošná. Copánky, pihy, ona měla 6 a 8. A abych jí dokázal svou lásku, tak jsem před ní kousl do chlousta. Já dodnes nechápu, proč na mě přestala mluvit. Tak tahle copánky nemá, ale určitě se ti bude líbit. Ty, Pepo, on má nějaký pevný plán. Je to Rošťák.
My si tu mladou, no to je to, my si tu mladou generaci pipláme a oni muž dozad. Pepo, podívej se, už jsme se dostali z horších situací v životě, ber to jako pracovní příkaz, přece mu neuděláme radost. Tak Alenka je naším plánem přímo nadšená, už to tady 14 dní spolu probíráme. 14, že? Já mám nesmírně ráda, když se něco děje. Alenka se připravuje na divadelní fakultu. No, ještě trochu místama přehrávám. Ale my dva to přece spolu určitě nějak zvládneme, ne? Jako teda my dva, jo? Příští pátek u vás doma. Je to jednoduchý, ne? No, vy a já. Ano, ve 3 odpoledne, než přijde Věruška z práce. No moment, ale je to poznáme, že přijde z... Olátko jí bude sledovat. No a zatelefonuje nám. Aha, ve 3 hodiny odpoledne. Zkrátka, no, zamotal vám hlavu. Jasný? Jasný. Je neodolatelný. Dobře, ale trošku víc serióznosti. Mám 2 děti, ne? Ježíš, no to mě musíte Pepičku ukázat. No. Já mám děti strašně ráda. Prosím, já jsem nezajímavý člověk. No, co se s tím, že? No. Interesantní. Kalón? Prosím? Ahoj. Tak už? No, výborně. Jak to tady? No, tady to vypadá dobře. Tak děkujeme za informace. Díky, ahoj. Tak přátelé, vyrazila k domovu, ano? Strnaty sem veze autem. Petřichu, sleduj ulici z okna. Alenko, aby to bylo zajímavější, tak už to tady byla. Tam je obývák, WC. Ložnice spíš, balkon, hlavní uzávěr. Výborně, jak to víte? Bydlíme taky v paneláku. A tamhle máte složený vkladní knížky, že? Přátelé, pojďme, já už se na to tak těším. Chlapi, pozor, je tady, vystupuje z auta. Jardo, jdeme se schovat. Držíme ti palce, Pepo. Pepo! Je jaká je, jadadí, jadadadadadá, co jsem dělal? Moment, takhle by to špatně vypadalo, stoupněte si. No ne, to je trošku moc. Ale ne, ne, ne. Pepi. Pardon. Seznamte se, to je... Moje, tedy naše nová síla. Alena Berková. Berková, to je... Těší mě. Kalounová. Těší mě. Dáte si něco? No ne, to ne, my zase hned... To... Kávu. Já bych si docela dala. No. Já ji budu sama udělat. Ne, to nepřipustím. Já ji udělám sama. Já vám aspoň pomůžu. Hmm.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jede pan doma? Ale ano, jistě, pojďte dál. Viděli jsme cestou tyhle nádherné růže. No, si ne, jo, od vás hezky, pojďte dál. Pepičku, Pepičku. Nazdar, Pepo. Máme návštěvu, měla bych vás představit. Alenko. Dobrý den, Alena Bérková. Dobrý den, Kozdra Bedřich, těší mě. Dobrý den, Košt, Jaroslav Košt. Těší mě. To je Pepíková nová síla. Během Petrů. Je zajímavé, že nám ji Pepa tak trošku zatajil. No, nevím. Ale já jsem moc ráda, že jste přišli. Pojďte, posaďte se. Kávu? Už se na tom pracuje. Já vám pomůžu. Ale Pepičku, ty by si měl být rád, že ti dali takovou milou, pohotovou, veselou dívku, že? No, aby nebyla až moc veselá. No ne, ale víte, jak to myslím. Tak já už, ale prosím vás, kdo by v mládí nedělal hlouposti. Ostatně, vy jste byl zamilovaný do své učitelky češtiny, to vím. A za váš milostný dopis vám dala 4 minus. Ale prosím vás, dnes by mě milé ráda dala jedničku v tom kolečku. Protože já jsem věrný, víte, ne jako jiní. No a když na mě přijde náhodou taková hříšná myšlenka, tak já ji hned rozetnu prací. Jarda je v poslední době veliký dřeč. Tak, káva. Prosím. Tak, Jarušku. Prosím. Poslušte si. Děkuji. Ale Pepi, ty máš taky spoustu pracovních vyznamenání. Měl bys si Alence ukázat. No. Proč, prosím? Proč? No, protože když nemůžeš pomoct kávu a chovat se pozorně k dívce, měl bys si zvinutit úctu jinak. No, pochlup se, tak pochlup. To vyznamenání, no? Dobře, no. Já vám ukážu, co jsem za pašák. A kde máte děti? Děti? No, ty jsou u babičky, na hruškách. Alenko, poslyšte, chtěla bych vás o něco poprosit. Prosím. Až ten veletrh doopravdy začne, dohlédněte mi tam na Pep. A v jakém smyslu? No podívejte se, tam každý chodí oblíkaný jako princ, jako manekin. A ten Pepa? Pořád v jednom. No nedávno tam byl nějaký novinář z Tokia, fotografoval ho. Co oni si o nás v Tokiu pomyslí? Alenko, ten má takových krásných šatů, například má ty modrý. Ježiš. Pepo! No, co je? Ukázal byste se nám v těch krásných modrých šatech? Ale v jakých? Copak já byl... Přece jak jste mi v Grandu slíbil, že si v nich někdy spolu vyrazíme, ne? A jo, pravda. No, už je hledám. No teda, Alenko, vy to na něho válíte. Když dokážete, aby mi netípal cigaretu o fikus, budu vás brát hodiny. A víte co? Co kdybychom ho odnaučili kouřit vůbec? Ale milá Alenko, každý pravý muž má určité zlozvyky, na kterých se trvá, i kdyby měla nastat potopa světa. Tak o potopě světa jsem nic neslyšela, ale dostala se mi do ruky taková zajímavá statistika. Znám, bronchitída, katar, průdušek, infarkty. Ne, tahle ta statistika byla úplně jiná. Vědecky dokazovala, že prý muž přestává být pravým mužem. Z lékařského hlediska. Téměř o třetinu života dříve než nekuřák. A vy přece máte velice mladou ženu, ne? No, Pepičku, ale ty jsi nám zkrásil. Je to vůbec. Steve McQueen by záviděl. Kde pak Steve McQueen by měl jinou kravatu? Dovolíte? Teď se dívej, jak si ji vezmu do parády. Věruško? Ano? Dovolíte na okamžik? Ano, jistě. Bedřišku, buďte tak hodný. Samozřejmě rád. Věruško? Co je? Já bych vám to řekl, no. Neměla byste dávat Pepovi takovou důvěru a volnost. Proč myslíte? Proč myslím, no? Není každý den májový večer. Jak to myslíte? Každý kadeřník má více hřebenů. Já vám nerozumím, Jarošku. Nerozumíte. Cizí žena se zdá být vždy krásnější a přitažlivější. No, Jarošku,
Děkuji za kompliment. Jinak. Manželství je pevnost. Kdo je venku, ten chce dovnitř. A kdo je uvnitř, ten chce ven. Mm-hmm. Tak tomu rozumím. No, víte, kolik lidí má v manželství problémy a vůbec o tom neví? Jarušku, tohle jsou všechno vaše názory? Ne, kdepak, to jsou názory velikánů. Aha, no, tak ti pánové ovšem neznali mýho Pepu, protože ten má po 6 letech manželství úplně jiný trable. Ten totiž neví, který kartáček na zuby je jeho. No, no, mluvila byste jinak, kdyby. Co kdyby? Slyšíte? Intimní hudba, osvětlení, třpit sklenek. Z nejslušnějšího člověka to udělá proutník. Vážně? Tak takhle Pepu neznám. Počkejte. Okamžik a uvidíte. Jarušku, já bych potřebovala opravit pračku, protože mě tam totiž nedoléhá těsnění, takže ten pramín. Ano. Začal jsem náhle sávat. Pramen tě konát. Teď mi já znám. Mezi námi, Alenko, kouřit jsem začal teprve nedávno na rybách a abych se přiznal, vůbec mi to nechutná. Ano. Vždyť já to vlastně jenom tak vyfukuju, abych zahnal komáry, víte. Tak já vám tu statistiku půjčím, abyste přestal i vyfukovat. Vy jste nesmírně milé děvče. Pepa, trošku usnul, co? Pepo! No, ještě minutku, miláčku. A co pak? Nechutná. Mám plný žaludek novinářů. Kolik jich bylo dnes? Čtyři. Ale. Postupně. Ale. Všichni vypadali stejně, všichni měli stejný otázky. Ten Holátko se nám taky nějak vyhýbá pořád. To jeden novinář za druhý, my na něj dřeme a... Aspoň za pár, no. Ne, ne, nekouřím, už druhý den. Druhý? Sedmý, ten je nejhorší. Sedmý. Moment, to máme. Který střed? Pátek. Na co? No nic, že se k tobě stěhuju. I s nábytkem. Teda já nevím, když někdo před někým řekne, že mu to doma trošku neklape, že se hnedka z toho musí dělat takováhle aféra. Moment, z ničeho se žádná aféra nedělá. Kvůli tomu, že tady bude Pepa měsíc bydlet u vás, že? Protože má doma nesrovnalosti. No. Neřvi. Tak to je od tebe laskavost. Ne? Rozumíš, já jsem smolař. Mně se vždycky lepila smůla na paty. No, já doufám, že to Boženka pochopí a že jí budeme moci taky dát jedničku s hvězdičkou a v kroužku. Nás by moc mrzelo, kdyby mě vyhodila. Dobrý den. Dobrý den. Ale kamarád měl doma malér, tak se stěhuje tady ke kozderům. Znáte to, no, ženský. Kluci, já jsem přesvědčený o tom, že Boženka obstojí, ale trochu víc ohledu, ano. To víte, já jsem doma takový vážnější, já bych nerad ztratil respekt, ona je mladá, vzhlíží ke mně. Tak jdeme na to. Jdeme. No. Jenom žena ví, čeho je schopna. Žena. Bedro, prsa, nad, před. Dík. No,
Jedem. Dobrý. Tu skříň víc doprava. Jo, jo, jo. Ještě kousek. Jo. Už by to mohlo být dobrý. Sem by se hodilo zrcadlo. Nebo ne? Ne, ne, ne. To nevypadá pěkně. Dejte tu almárku zase zpátky. Ne, paní Boženko, to není třeba. Já se znám, já zrcadlo nikdy nepotřebuju. Podívejte se, jednou jste tady hostem, Pepo, tak se tu musíte cítit jako doma. No. Tak jeden. Počkat. Ta skříň by mohla stát tady, místo té knihovničky. Jo, to bude ono. A tu knihovničku tu dejte vedle. Kniha je nejlepší přítel člověka. Ty jsi ale nešika, miláčku. S tou nevěrou to byl celkem dobrý nápad, s tím Fámem taky, ale tohle jsme nepromysleli do detailu. Hanové, já vám něco řeknu. Píšeme výborně a mizíme rychle. Počkej, ale musíme to Božence vysvětlit, protože doma vystupuju seriózně. Nech to na mě, Béďo. Co pak je? Došly síly. Ale no tak ani ne. Milá Boženko. No. To jako s tím stěhováním, to byla legrace. Ale? No, já u vás nebudu bydlet. Ale budete. Milá paní Boženko, já... Jako žena to asi těžko pochopíte, ale my jsme potřebovali vyzkoušet tady Béďu, jestli se zachová jako kamarád, to je taková chlapská záležitost. No on se zachoval. Gratuluju, Zač, Pepo. To, já už se těším, až se zase přitulím k Věrušce. Ale nepřitulíte. A s tím stěhováním to taky nebyla legrace. Čeká na vás totiž malování, zatímco my budeme pryč. Holky, pojďte se rozloučit. Co to? Za chvilku nám to jede. Co? My jsme totiž pochopili, že po vaší odpovědné a vzrušující práci potřebujete klid, koníčka. Takže musíte pochopit i vy, že po naší fádní a nudné práci se potřebujeme trochu rozptýlit. Takže se tu mějte hezky a ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Počkej, jenom tak. Jenom žena ví.